Zdravím. Dneska budu udit maso v celku, kýtu, plec, kde budou bez kosti, potom budu dělat krkovici z kostí, kotletu z kostí, jo, mám bůček a tohleto všechno vám chci ukázat, jak se dělá. A já jsem si dneska připravil takovej, takovou inovaci, budu udit podle knihy. Podle knihy od Václava Šedivého, Československé masné výrobky, kterou jste si určitě už dávno koupili. Pokud ne, můžete na www.ossis.cz, když zadáte velkými písmeny slevu, nebo kód, který je ducháček, dostanete ještě navíc slevu. Tak a abych se vrátil k tomu uzení, já jsem málem zapomněl vůbec to video natočit, tudíž tady já už tady mám maso už týden nasolený. Dělal jsem to tak, že jsem ho nastřikoval jsem ho lákem, který měl 15%, to znamená kilo a půl dusetanové solicí směsi plus 10 litrů vody. To když jsem nasolil, tak jsem to ještě dolil 10 litry studené vody. To znamená, že ten poměr, který jsem tam měl, nebo ten, co mi zbyl, jo, z toho nasolování jsem ještě naředil vodou. To znamená, že v mase jakoby je slanější lák a to, v čem leží, je prostě slabší. Jo? Ono to potom ve výsledku by mělo udělat ty 2% soli v tom mase, aby to bylo prostě akorát. Jo? Takže já už tady mám týden nasolený. Ukážu vám na jednom kousku masa, jak se to nasoluje. Je to prostě velmi jednoduchý, stačí prostě obyčejná stříkačka, jehla a uvidíte sami, že to zvládnete každej. Takže mám tady maso a tady mám stříkačku s lákem a ukážu vám, jak to nasolovat, jak to krásně dělat tak, aby to bylo dobře. Samozřejmě, že to musí být po celém, to je pochopitelný, ale krásně to poznáte tak, že vlastně jak tam ten lák budete stříkat, tak ono se to nádherně bude to maso nafukovat, jo? Tak koukejte na ten detail. Vidíte, jak to jakoby bobtná, jo? A jak se to nafukuje, jo? Na nějakém malinkém kousku, jak ten zabit, to bylo dobře vidět. A ono to je dobrý. Jo, hele, jak to úplně se udělá taková boulička. Jo? A ono vlastně v tom mase potom, jak to tady týden leží, tak ta přebytečná voda vlastně se jakoby vyleje ven. Zůstane tam jenom ta sůl a zůstane tam v tom správném poměru, kterým tam má být. Jo, takže tady nemůžete opravdu nic zkazit. Jinak jsou láky, které vlastně jsou ještě daleko silnější. Jo, já to prostě dělám tím způsobem, mám to už osvědčený, že to je takovýhle prostě akorát. Jo, takže i třeba v té knize můžete najít, kde se ten lák se dělá daleko silnější, nebo zase naopak slabší, ale já to prostě dělám takhle, takže snad mi budete důvěřovat. Takže recept, podle kterého dneska budeme vyrábět, je vařená, uzená a teď pečeně, krkovice, jo, a tak dále, protože máme vlastně celý prasátko tady, takže to si pak každý rozservíruje sám. A protože dělám i bůček, který je samozřejmě, co se týká tloušky toho masa, jakoby tenčí, tak já teď do burkladu si budu skládat maso do spora to nejsilnější, nejobjemovější a nahoru dám ten slabý bůček. Jo? A do burtalu to budu dávat z toho důvodu, že je potřeba to maso nejprve trošičku prohřát. Jo? A v receptu se uvádí, že pečení nebo tu krkovici necháme zhruba tak 30 minut prohřát ve vodě teplé 40 až 50 stupňů. Jo? Potom se to vyndá, budeme udit a pak zase zpátky sebe dovařovat. Jo? Takže to jenom, abyste viděli, že to bude mít takový trošičku jiný postup. A já vlastně můžu na to jít, protože to je pro tuto chvíli všechno. Takže budu to dávat do burtadu skládat, dolů nejsilnější masa, nahoru ty bůčky, protože ty budu vyndávat dřív, ty budou prohřátější o chvilinku rychlejší, že jo? Tak to je. A jinak dávám to všechno do prázdného burtadu. A to z jednoho prostě důvodu, protože samozřejmě nevím, v okolí mi stupne voda, kdybych tam teď tu vodu teplou dal. Jo? Takže mám ještě zhasnuto, jo? A jdu to tam prostě skládat a takhle pěkně dolů, to tam nastrkám.
Tak dolů to tam pěkně nastrkám, jo, abyste to viděli. Tak. Až to tam budu mít, tak si dojdu pro ten buček, který půjde nahoru a budu zalejvat. Tak buček bude nahoře. Tak je to tam naskládáme. Tady křížovou kost. Tak, mám to tam všechno. Teď si dojdu pro horkou vodu, zaleju, zatopím a jdeme na to. Tak, dal jsem tam vodu ohřátou na 60 stupňů. Ona okamžitě s tím studeným masem vlastně se ochladí, takže zase nám teplota klesne. Takže já tam tak ještě s tím zahybu, tak s tím promíchám, protože tam i tu ruku udržím, jo. Tak. Škrtnu, zatopím a jak jsem říkal, tohle to tam bude zhruba tak nějakých, já nevím, hodinku, necelou, uvidíme, jak to prostě půjde, jo, aby to bylo akorát, jenom prostě, aby se to prohřálo. Můžeme si vzít teploměr a dáme se ho dovnitř a uvidíme. Tak, já jdu na to. Takže koukněte na teplotu, jaká tam je. Ideální 44, mezi 40 a 50 uvádí recept, takže super. Já tam buček mám půl hodinky. To si myslím, že bude tak akorát, takže ten buček teď vyndám a nechám ho povyšený na háčkách, aby se trošku okapal a mezi tím, když mi tak bude osychat trošičku, tak tam ještě ty větší kusy masa v tom burtaru ještě nechám, ještě další půl hodinku, jo, aby se to pěkně prohřál. Tak jdeme na to, takže takhle se to krásně všechno vyndá. I se podívejte, že to není nic vařenýho, jo, abyste to, že to je prostě krásný materiálek. Tak. Šáme tam rukou, protože to není horký, nemůže to být horký. Jo, pojetá ten bůček. To je radost. Už teď bych si rovně zakous. Ještě je brzo, no. Tak, ale... Jak samozřejmě... Vidíte, že tady mám pádlo. Takže jsem s tím trošičku zahejbal. Ještě v průběhu toho, abych to někde neměl moc horký. Tak, což udělám i teď, jo, přeci jenom se topí ohněm, tak aby ta teplota byla všude stejnoměrná. Tak, tady mám tu křížovou kost jednu, tady jde druhou, to tam půjde taky. Tak, teď už nemám samý ty větší kusy, který tam ještě nechám další půl hodinku. Tak, tohle to si jdu navěsit na háčky. Ježko, vem to. Tak, snažíme se napichovat za kůži. A nebo to může být i třeba za kost, jo, aby nám to nespadlo. Jo, tak za kost, nebo tam bylo za kůži. Takže maso mám, nebo buček mám relativně oschlý, zbytek dosušíme udírně. Já ho teď tam takhle stečím, jak to prostě půjde, ale ve finále, nebo až tam budu dávat ty větší kusy, tak se ho předám dopředu, aby ho měl po ruce, až ho budu dřív vyndávat asi. Tak, ještě tam dáme ten druhej. No, koukněte. No. Tak a jedna důležitá věc. Protože to maso budeme potom dovařovat. Tak teď se bude tohleto udit podle barvy samozřejmě, takže nechci říct, že 4 hodiny nebo 5 hodin, to prostě jak to vyjde. Ale bude se udělat teplým kouřem, to znamená nějakých 60 stupňů. Jo, nebudeme to dávat na vyšší teplotu, protože to budeme dovařovat. Jinak, kdybyste chtěli čistě jenom takhle uzený, tak už víte, že aby byl výrobek teplně opracován, tak je potřeba, aby v jádru masa, to znamená uprostřed, v tom nejsilnějším kuse, byla teplota aspoň 70 stupňů po dobu minimálně 10 minut, aby to bylo prostě nezávadný, aby to bylo poživatelný a aby to prostě bylo hotový.
Takže pokud my teda samozřejmě budeme potom to dovařovat na tuhle tu teplotu, ale pokud vy byste už nechtěli dovařovat, tak můžete nechat pudírnět po celou dobu s tím rozdílem, že budete udít horkým kouřem, to znamená 80-90 stupňů, a do té doby, než uprostřed zase bude 10 minut aspoň 70 stupňů Celsia. Samozřejmě k tomu je potřeba vpichovej teploměr, který strčíte do masa a podle toho poznáte. Jo? Takže já to budu dělat podle toho prvního způsobu. Jinak oba dva tyhle ty recepty najdete v té knize. Jo? Od Václava Šedivého, Československé masné výrobky. Tak, zavírám udírnu, jdu udit a jdu si ještě ohlídat ten zbytek, co mám v brutaru. No, koukněte, vůbec to není vařený nic. Prostě super pohřátý. Takže všechno v udírně. Je to celkem 5 hůlek, že jsem musel zdát tady níž, do druhého patra. Zavřem udírnu a na 60 stupňů budeme udit. Samozřejmě tvrdým dřívím, jak jinak. Jo? Tak. Koukněte na ten kouřovod. Tak nám to tam jde. Jo? Dobrá, lítám kolem udírny. A ani jsem se nevšiml, že tady máme přírůstek. Koukněte na to. Nevím, jestli bude to nějaký světlo, snad jo. Ale normálně ružence se narodili dvojčátka. Takový nesmělý krůčky teprv. Podívejte se na ně, na mrňousky. No jo, Huženko, na 1. ledna. Ten datum se bude dobře pamatovat. No jo. V obě dvě jsou to holčičky. To už jsem koukal. No, jdeš mi očuchat. Jak to cupita. No, ještě, že mají takhle hezky podestláno. Protože jinak v tomhle počasí nic moc. Venku je to samý bláto. Takže super, super. No jo, Růženko, ty spokojně přežvikuješ, viď? No jo, táta se přišel taky podívat. No jo, ty seš tačka. Musíš to tady zkontrolovat pořádně, viď? Očuchat. Jsou tady nový pachy. Tak jdeme zase k udírně. Tak, můžeme mrknout? Do udírny. Takhle vypadá ten bůček. A no, už se nám to zamlžuje. Jasná věc. Mám to tady zhruba, no, tady máme na spodní hůlce to maso, to ještě je čas. Tak, a mám to tady zhruba nějakou 3,5 hodiny, zhruba tak. Takže už jsem si v burtaru znova zatopil a ohřívám vodu. A půjdeme za chvilinku bůček dovařovat. Tak, už nám to kleslo. Tak. No, tvrdý dříví, aby nám to dávalo hodně kouře a štelovat tajlens. Potom to ohniště, jo? To je důležitý. Vlastně čím víc to otevřu, tím víc to topí. Čím víc to zavřu, tím to míň, nebo víc jenom kouří, jo? Takže prostě hejbat s tím podle situace. Takže za chvilinku budu vyndávat bůček z udírny. Mám připravenou vodu, podívejte se, jak mi to krásně vře, takže to znamená 100 stupňů. A já tu vodu potřebuji, aby měla podle receptu 95-98, takže zaleju trošičkou studené vody. Bude to akorát, už to ani nemusí měřit. Nebo konec konců můžu, jo, to není problém, mám to v kapse.
jo, aby jsme to měli prostě akorát. A proč se to dává také do vroucí vody? To je úplně jednoduchý. Jo, ale už to tam mám. Jo, tak jsem to schladil na nějakých 90, když to přinesem, tak ono se to zase ohřeje akorát. Proč se to dává do takhle horké vody, je to z toho důvodu, že to maso tou vroucí vodou se jakoby zatáhne. Že si podrží tu šťávičku vevnitř, jo? Že nám to potom nevyteče dovnitř. Takže my to tam hodíme rychle do té vroucí vody, ona se ta voda potom postupně stejně samozřejmě ochladí a už budeme dovažovat, jak už jsem říkal, na těch 70 stupňů uvnitř masa. To znamená, budeme mít vodu v butaru nějakých, já nevím, řeknu 75 stupňů, tak nějak přibližně to budeme držet, jo? Aby jsme to prostě měli hotový. Mezi tím se nám dodělá, než uděláme, a zhruba tak cirka půl hodinky to může trvat, než doděláme buček, tak mezi tím budeme mít hotový maso, to větší, ty větší kusy, takže to pak jenom vyměníme, jo? Jdeme na to. Jdeme vyndávat buček. Už jsem vám to ukazoval před půl hodinkou zhruba tak. Tak to vypadá, podívejte se na tu barvičku. Nádhera. Tak, blesko vydáme, bedinky a odneseme dovařit. Ještě ten druhej. Aby jsme mohli, Eško, popundej to trošičku, tady ten tutičku, tuhletu už první. Tak, aby jsme mohli zavřít u dírnu. S tím. Dívejte na tu nádheru. Na zelenou polívku. Vynikající věc. Tak. A možná si píchneme do jednoho silnějšího tadyhle sondu. Rozmotáme uzel, co se nám vytvořil v kapse. Tak. Tak, takhle to tam necháme. A to 43 stupňů, což je samozřejmě málo, takže potřebujeme na těch 70, jo? To už známe. Tak jo, já jdu na to. Takže uběhlo 10 minut a já teď budu sundávat teplotu, protože to mám na těch 90. Tak, už to tam spu. Samozřejmě se bude teď méně topit. Tak. Myslím si, že by tak půl, tři čtvrtě hodiny a mělo by to být hotový. Jo, a kolik nám to kleslo? 76, perfektní, tak to je skoro úplně přesně. A prostě teď se bude opatrně topit, jenom trošičku malinko přikládat. A takže je to na těch 75 stupních, až tam budeme mít 70 stupňů uvnitř. Tak. Tady mám sondu, jo, 70 stupňů. Takže paráda. Já teď ten buček vyndám. Dám si ho do místnosti, kde si ho pověsím na háčky, do chladní. A půjdu zase sem dát to libovější maso, ty krkovice, kotlety a co tam mám, kýtu.
Vzhledem k tomu, že se to všechno protahuje, jenom tohle to mě trvalo něco přes hodinku, ačkoliv jsem si myslel, že to bude trvat prostě rychlejiš, netrvalo, takže měl jsem asi hodinu až čtvrt, mi to trvalo, než jsem nedosáhnul těch 70 stupňů, takže prostě se to protáhlo a venku se začíná smívat, to znamená, že tohle to už asi budu dělat pod mě, to znamená, že už se asi neuvidíme, teda v té době, co já to tady budu dělat, uvidíme se samozřejmě u ochutnávky, jo? Takže já si to jdu vyndát a předám si tam zase to maso z udírny a budu pokračovat, protože na chvíli sobě smívat, tak nebudeme moc zatáčet, jo? Jdu na to. Je čas ochutnávky. To je vždycky takový to finále, na který se člověk nejvíc těší. Škoda, že vám nemůžu dát ochutnat, protože je to fakt vynikající, já už jsem zkoušel. Podívejte se, tady mám také ten buček, ten už jsem měl teď k snídani. Jo, protože jsme končili vlastně včera večer ještě za tmy, jak jsem vám říkal, že už ani nebudu natáčet uzení, nebo ne uzení, ale samozřejmě dovažování masa z kostí, že jsme dělali jenom ten buček, ale princip je úplně naprosto stejný. Jo? Dát do horký vody nebo do vroucí, snížit teplotu, což ta teplota se pomalinku potom snižuje jakoby tím, že vlastně tam dáte ochlazené maso, a nebo potom můžete samozřejmě i přilévat studenou vodu. Já vždycky měl kýbl studené vody po ruce, kdyby mi to vylítlo, tak abych tu teplotu snížil. A výsledek je také krásný. Tak pojďte se podívat zblízka, jak to vypadá. Takže tady máme ten buček včerejší a včerejší tadyhle maso. Jo? Podívejte tadyhle krásně. Jo, nádhera, podívejte. Krkovička, jo. A jak říkám, Tady už jsem měl buček, ten už jsem si k snídani dal. Teď za chvilku budu muset zavolat všem ostatním rodinným příslušníkům, ať si to přijdou rozebrat. A ještě teda ochutnáme tu druhou várku. Tadyhle mám plec, tu já mám rád, tak tu si tady nakrojím. Tak, a podívejte se na to, jo, ale jak je to i šťavnatý, hele, možná také zkusím zahýbat proti tomu světlu, jak se to leskne, jak je to krásně šťavnatý, paráda. A je to taky daný, nebo to, ta šťavnatost je daná tím, že jsme tam vlastně to maso nevařili. Jo, kdybychom ho vařili při 98 stupních, při prostě bod varu, tak to maso stvrdne, je to prostě vařený maso. Tohle to je prostě taková klasická šunka. Jo, i to vidíte, jak to krásně drží. A tím, že teda se dalo do té horké vody na začátku a pak se to dovařovalo při té studenější, při těch 75 stupních, tak vlastně se na povrchu udělala taková jakoby zatáhlo se to maso, jak se říká, zatáhlo a všechno ta šťáva tam, nebo ta většina té šťávy tam zůstala. Takže už mi tečou slny, špatně se mi mluví, takže jdu na to a nemám co bych k tomu prostě, to by, nemám slov, vidíte, nemám slov. Jo, prostě dobrota. Maso jako peříčko, no vynikající. Vím, že bych tady asi mohl do nekonečna to vychloubat, nebo já nevím, ale prostě je to fakt dobrý, jo. Když vyzkoušíte podle tohoto receptu, určitě neprohloupíte, budete spokojený, tak jako jsem spokojený já. Samozřejmě nezapomenout, že ty recepty všechny najdete v knize Československé masné výrobky od Václava Šedivého. Na internetových stránkách můžete i objednat, je to www.ossis.cz. A když zadáte slevový kupon velkými písmeny Ducháček, tak ještě budete mít navíc pěknou slevu. Kdo by nechtěl slevu, že jo, protože každá koruna dneska dobrá. Takže z mý strany všechno. Tohle to bylo takový novoroční uzení, plus teda ještě novoroční kuzlátka, to jsem vám tam ukazoval. Jo, takže mi nezbývá, že se rozloučit. Mějte se moc krásně a zase se budu těšit u dalších videí. Jdu na to.